Takže přátelé se často ptají, jak na toho lahodného lososa do klubu Kamík. No, samozřejmě lepší je si ho uvařit sám, upíct nebo usmažit, ale nejlepší je skutečně brambory, česnek, sůl, pepř. Nakrájíme, trošku másla přidáme a plátky citronu. A ten fígl je v tom, že na troubu předehřátou na 200 stupňů připravíme ještě na lososa ochranný alobal na 15 minut do trouby. Takže držím palce.